Čus lidi, dneska se zahrajeme Rest Power Doubles a jdeme na to. Jo. A dneska se zahrajeme Team Deathmatch. Tohle je hodně silná zbraňka. Tady máme seboučák. Dneska máme. Tak. Zahráme si Team versus. Jdeme na to, jaká mapa bude. Doufám, že ta moje oblíbená. Yes! To mám štěstí. Já se jmenuji David. Sakra, má ještě silnější. Co to je? Jaký hajzel? Dáme si tohleto kolo, to bude všechno. Protože jedno kolo, no tak možná ještě jedno si dáme potomhle. Ale jenom možná. To už nemáme šanci dát. Cože? A jak to, že já jsem se nedal? To seš můj. Sakra. Já se jmenuji David. Tahle mapa, jo. Ty krásně, když mohl koupit tahle armor. A spíš tahle, tak co máte zbraně. Tak to je nějaký zobrství. To je granátky. Tohle nějaký míče. Beru. Mě zajímalo, co to je. Sekačka je venku, takže to je jedno. Vidíte, tímhle nás furt zabíjel. Co to je míče? Ty krásu. Tak, teď se do toho přijedem na to. No, to jsem strašně pomalej. A to jsem já. Pojď. Tímhletím nikoho nezabiju. Chtěl by to neviditelnost. Ale to je můj. Yes. Já se na to můžu vykašlat.
Tady hrajou strašný OPčáci. Už se zasíláme. Cože? Co děláte srandu, ne? A tak teď tě rozdrtím. Ze zadu. Geč, pojď. Pojď, zabijem je. Ještě 2 minuty do konce. Sakra, jsem mrtvej. Dobrý, jsem zpět. Co? Tak se podívej na moje první video, který mám s Litra. Takže tohle by bylo pro tohle video všechno. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr, komentář a já se s vámi loučím u dalšího videa. Čus.